Ahoj děti, na straně nadepsané Ř4 v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Tady budeme procvičovat skládání slov. Poslouchejte kolegu. Morče. Říkal slovo morče. Rozdělíme ho na slabiky. Morče. A nyní po písmenech. Říkejte. Výborně, složili jsme slovo morče. Pomáhá. Dalším slovem je slovo pomáhá. Na slabiky a čekám na písmena. Výborně, dál. Ovoce. Tak. Čekám na vaši pomoc. Složili jste slovo ovoce. Často. Pozor na první slabiku. Čas. To. Tak a tady je. Slovo často je složeno. Houska. Tak teď jsem zvědav. Ou. Výborně. Pomohli jste mi složit slovo houska. Talíře. Nyní jste mi nadiktovali slovo talíře. Pečené. Složené slovo pečené. Výborně. Tak, to jsme si procvičili skládání slov a nyní se podíváme ještě do skládání předložkových spojení. Předložku tu máme už připravenou, ale co bude to slovo? Posloucháme kolegu. Poházené. Poházené. Předložka tady je a slovo házené. Ne, výborně. Tak další. Do vlasů. A teď slovo vlasů. Vla. Sů. Složili jsme spojení do vlasů. Na hlavu. Tak a poslouchám. Hla. Vů. Ano, spojení zní na hlavu. Do mléka. Mezera a slovo. Mlé. Ka. Spojení zní, přečteme ještě jednou na hlas, do mléka. O huse. Tak to vám šlo pěkně. O huse. Na jahodu. Na
Na jahodu. U hotelu. Pozor. Ho. Te. Lu. Výborně. Takže jsme použili další interaktivní cvičení, abyste se zlepšili ve skládání slov a předložkových spojení.